Julie je 23letá studentka vysoké školy, která zbožňuje svůj obor. Poslední dobou se ale cítí být unavená, protože má hodně zkoušek, které musí zvládnout. K tomu si ještě přibrala zaměstnání, aby byla schopná platit svůj nájem. Ovšem v práci musí trávit spoustu času a nestíhá se kvalitně připravit na zkoušky. V důsledku pociťuje velký neklid, únavu, úzkost a je věčně nastydlá. Proč ale její tělo reaguje právě takto? Příčinou je stres, což je stav organismu, který je obecnou odezvou na jakoukoliv výrazně působící zátěž, fyzickou nebo psychickou. Při stresu se uplatňují obranné mechanismy, které umožňují přežití organismu vystavenému nebezpečí. To zažívali především naši předci, kteří často čelili životu nebezpečným situacím. Reakce, o které se organismus snažil, byl boj nebo útěk. Stresová odpověď stimuluje činnost sympatiku, tedy jedné ze složek vegetativního nervstva, které neovládáme svojí vůlí. Dále aktivuje osu hypotalamus hypofýza nad ledviny. Hypotalamus dá povel hypofýze k tvorbě adrenokortikotropního hormonu. Ten stimuluje nadledviny k produkci adrenalinu a kortizolu, které se řadí mezi takzvané stresové hormony a díky nim se tělo připraví na vyšší výkon. Popsaná obranná reakce je velice náročná na energii a vyčerpává rezervy organismu. Vyžaduje následný odpočinek pro regeneraci a doplnění energetických zásob. Z toho důvodu je pro organismus nežádoucí, aby reakce boj nebo útěk trvala dlouhou dobu. Stejný mechanismus se spouští i v případě Julie. Její způsob života ale vyvolává, že nemůže na stres reagovat bojem nebo útěkem. Proto přechází do stádia distresu neboli špatného stresu, kdy původně užitečné obranné mechanismy začnou tělu škodit. Dlouhodobé psychické problémy tedy mohou vyvolávat různé zdravotní obtíže. Bylo zjištěno, že stresové hormony adrenalin a kortizol působí na imunitní buňky těla, snižují jejich schopnost bojovat proti virům a naopak podporují tvorbu zánětu. Zánět za normálních podmínek zastává obranou funkci těla. Například při poranění, které organismus v ohrožení očekává. Ovšem dlouhodobě přetrvávající zánětlivý proces je škodlivý. Při stresu je posílena schopnost imunitních buněk tvořit zánět působením především adrenalinu. Zatímco kortizol funguje jako jakýsi regulátor a tlumí tvorbu prozánětlivých faktorů. Ovšem při chronickém stresu dochází k poruchám této kortizolové regulace. Zvýšená míra zánětu v těle je spojena s mnoha onemocněními, jako jsou srdeční choroby, deprese a pravděpodobně i rakovina. Vliv psychiky na imunitní systém zkoumá psychoneuroimunologie. Julie by se tedy měla rozhodnout, co je pro ní opravdu důležité. Protože stres se dá řešit jedině snahou o odstranění příčin. Napomáhají také fyzické aktivity, relaxační techniky nebo meditace.